Plzni nepropadají skepsy. Před odvetou se Sportingem Lisabonem v osmifinále Evropské ligy věří, že pokud odehrají zápas na hranici svých možností, s postupem to i přes mizerný výsledek 0-2 z prvního setkání může klapnout. Hlavně musíme být produktivní a z každé šance dát gól, k tomu je potřeba přidat i výborné individuální výkony, jak do ofenzívy, tak do defenzívy. Pokud tohle všechno do sebe zapadne, pak budeme mít šanci na postup, uvažuje středopolař Tomáš Hořava. Čtvrteční utkání je na programu v 19.00 hodin online na isport.cz ve Štruncových sadech. Jaký je plán do odvety? Jednoduchý, odehrát dobré utkání. Do zápasu půjdeme s cílem vyhrát a potěšit diváky. Uvidíme, jak moc se budeme schopni přiblížit k postupovému výsledku, důležité bude odehrát dobrý týmový zápas, hrát hodně kompaktně, na hranici možností. Pokud tohle všechno do sebe zapadne, pak budeme mít šanci na postup, v Evropské lize jste v domácím prostředí vyhráli všech 5 zápasů. Je to před složitou odvetou velké povzbuzení, rozhodně, uvědomujeme si vlastní sílu, obzvlášť na domácím stadionu. Čeká nás ale asi nejtěžší soupeř, na kterého jsme v letošním ročníku Evropské ligy narazili. Zvenku jsme si sice nedovezli dobrý výsledek, ale 0-2 není úplně beznadějný stav, hlavně musíme být produktivní a z každé šance dát gól. K tomu je potřeba přidat i výborné individuální výkony. Jak do ofenzívy, tak do defenzívy, v čem spatřujete největší sílu Sportingu, v ofenzivě, mají výborné útočné hráče, dopředu hrají skvěle, třeba Bruno Fernandes proti nám odehrál výtečný zápas. Výsledek jim hraje do karet. Sporting může hrát víc ze zadu a útočit z breaků. Na to si musíme dát pozor, jak moc bude chybět vykartovaný obránce David Limberský, a naopak, zda dovedete zhodnotit absence Carvelia a Coutis na straně Sportingu, David je pro nás jeden z nejdůležitějších hráčů, chybět určitě bude. Na druhou stranu, kluci, kteří čekají delší dobu na šanci, budou mít o motivaci postaráno, co se týče absencí Sportingu, tak to pro ně nebude rozhodující. Na lavičce mají další výborné hráče. Ztráta Carvelia a Coutis nebude mít na jejich sílu vliv. Před 4 lety jste ve stejné fázi Evropské ligy prohráli první zápas s Lyonem 1-4 a před odvetou se vám dávaly minimální šance. Přesto jste nebyli po vítězství 2-1 daleko od postupu, dokonce jste neproměnili pokutový kop. Může být tahle vzpomínka návodem pro zítřejší utkání? Ano, už jsem si na ten zápas vzpomněl. Prohrávali jsme 0-1, přesto jsme se dokázali dostat do vedení, pak neproměnili penaltu, ale Lyon jsme dostali pod velký tlak a odehráli dobrý zápas. I z toho vidíte, že šance existuje, doufám, že podobný výkon zopakujeme a potěšíme naše fanoušky. Když dáme první gól, může to být hodně zajímavé, půjde vám nejen o vítězství, ale i o zisk ztraceného sebevědomí po masivních bodových ztrátách v domácí lize, nemyslím si, že nemáme sebevědomí. V Česku jsme první v tabulce, v Evropě hrajeme osmifinále, je ale pravdou, že se potřebujeme dostat na vítěznou vlnu a zápasy zase vyhrávat. Zítra chceme vyhrát, to je naším cílem, i kdyby to na postup nestačilo, Hořava před Sportingem, vzpomněl jsem si na odvetu s Lyonem. Šanci máme video i Sport TV, chcete mít přehled o všem důležitém, co se děje v Plzni, zde sledujte všechny zprávy a zajímavosti ze svého oblíbeného klubu Větší než celý sestřih, Plzeň, Liberec 2-2. Plzeň na jaře stále nevyhrála video i Sport TV.